Miloslav Švandrlík. Námět na román. Co se dalo dělat? Navštívil mě pan Trkouš, bydlí v naší ulici, má dobrou pověst, nepije ani nekouří, takže nebyl po ruce dost dobrý důvod ho vyhodit. Snad příliš neobtěžují, pravil, ale sledují vaši tvorbu a napadlo mě, že máte nouzi o náměty. Naproti tomu já jsem prožil tak vzrušující život, že by rozhodně stál za literární zpracování. Myslím, že to je námět pro román. V té chvíli jsem pochopil, že vyprávění neujdu. Nemělil jsem se. Pan Trkou se zhluboka nadechl a spustil. Narodil jsem se před 50 lety v chudé, leč poctivé rodině. Matka se jmenovala Anna, otec Jaromír. Bydleli jsme v Benešově. Později jsme se přestěhovali do tábora. Měl jsem ještě mladší sestru, která se nyní jmenuje Pavouková. Když jsem to nekomentoval, pokračoval zaníceným hlasem. Dětství se měl šťastné, i když jsme nežili v nadbytku. Prospíval jsem průměrně a dokončil se zdarem měšťanskou školu. Pak jsem se šel učit zámečníkem. Po vyučení jsem ale přišel na nápad stát se něčím na dráze. Od té doby jsem posunovačem. Zajímavé, řekl jsem. Víte, zajásal, ale to není zdaleka všecko. Tohle by vydalo asi tak na prvních patnáct kapitol. Ve dvaceti letech jsem se zamiloval do růženy poplužákové. Její otec měl holictví a proti našemu snědku nic nenamítal. Byl to hodný člověk, který si přivydělával stavěním kuželek. Jeho žena měla štítnou žlázu a dělala si starosti, abych nepil. Zbytečně, podotkl jsem. Ovšem, souhlasil, ale tento úsek by mohl být nesmírně dramatický. Jistě by se dal rozvést do pěti až šesti kapitol. Ale to nejzajímavější přijde nakonec. Žili jsme s Ruženkou střídmě a spořili jsme. Pak jsme si postavili malý domek se zahrádkou. Zde jsme vychovali dvě děti, Pavla a Zdeňku. Já jsem zůstal u dráhy, manželka má kantínu. Není to obrovské? přímo senzační, řekl jsem. Když to všechno pěkně hodíte na papír, radoval se, a dáte si na tom záležet, budou lidi vyvalovat oči. Kde by je napadlo, že jsem něco takového prožil? Kde kdo mě tady pokládá za obyčejného člověka, ale zdání klame? Jenom tu historii neodflákněte, ať si čtenáři počtou. Až budete mít pár kapitol, dáte mi to přečíst. Od té doby mě ustavičně upomínal o román na svůj námět a ujišťoval mě, že čtenářstvo bude jeho dramatický život hltat jako nejlepší lahůdku. Vyčítal mi, že jsem liknavý a nakonec ještě propasu svou největší životní šanci. Jestli se hodně rychle nerozhoupám k rozhodnému činu, zajde do televize, aby z jeho života udělali oblíbený seriál. Ale jednoho dne se všechno změnilo. Pan Trkouš mě potkal a byl nápadně pobledlý. Nic nepište, zasyčel, protože všechno se pokazilo. Žena mi utekla s hajným šavrdou, Pavel se v práci popral s mistrem a Zdeňka se musí vdávat. Takové věci do literatury nepatří. Když se ten můj život takhle zkazil, nemám zapotřebí to roztrubovat do světa. A zasmušile odcházel k svému rodinnému domku. Ani nevím, jestli mi v té chvíli nebylo líto čtenářů, kteří se tím pádem nedočkají vzrušujícího bestselleru.